Hezký den, milí kolíňáci, vítejte u dalšího dílu pořadu Kolín žije. Dnes vám ukážeme, že nežije pouze samotné město Kolín, ale také jeho příměstské části. S kamerou jsme vyrazili tentokrát do Sendražic na první ročník Gulášfestu. A naším dnešním hostem je tedy proto pořadatel této akce, pan Petr Sixta. Petře, zdravím, ahoj. Zdravím, ahoj. Tak Petře, pojďme kolíňákům prozradit vůbec, co to je za akci. Je tady 34 týmů, který vaří guláš, v jednu hodinu začali, v 5 hodin končej. Pár lidí tady je, kteří budou ochutnávat ty guláše, kteří budou prostě hodnotit a vyberou si toho svého vítěze. Jak tě to napadlo vůbec pustit se do Gulášfestu? Jelikož jsme už 2 roky zpátky byli v Sánech, tam jsme vyhráli, tak na základě toho jsme chtěli udělat svůj guláš, který my budeme pořádat, a vyšlo to. Tahle akce má samozřejmě také charitativní rozměr. Pojďme prozradit kolíňákům, o co se jedná. Ano, to mám tady na tričku. Je to Gulášfest MMA pomáhá. MMA vlastně, to je Gym 24, Lukáš Blažek, který pořádá sbírky pro postižené děti. A my na základě toho, že jsme se spojili a chceme vybrat na Jasmínku, která měla obrnu a chce chodit, a my jim pomáháme, aby to dokázala. Už jsi ochutnal dneska některý ze soutěžních vzorků? Ne. Já asi ne. Takže favorita ještě nemáš? Ne, já ne. To vyberou diváci. Jedním z ochutnávačů letošního Gulášfestu je také Tomáš Honz. Tomáši, zdravím, tak kolik gulášů jste dneska ochutnal? Já jsem dneska ochutnal asi 32 gulášů a opravdu nevím, jakoby, kdo by měl být výherce, protože každý dělá z jiného masa, jeden dělá z hovězího, vepřovýho, a je to i divočina a opravdu nevím, jako, kdo by to měl vyhrát. Pánové, můžu se zeptat, koukám, že ochutnáváte soutěžní guláše, tak jak vám chutná? Výborné je, naprosto výtečné. Tady jsem měl a tady jsem měl zatím ještě. Výborný to je. A šel bych ale dozadu k... Těm labužníkům. K labužníkům. Ty mají totiž koninu a to se jim tak nevidí. Tak jsme u dalšího soutěžního guláše. Tenhle je tak trošku netradiční. Tak přiznejte se, z čeho vaříte? Vaříme z koně. Máme koninu. Náš guláš se jmenuje Taxis. A myslím si, že to je hlavní zvláštní přísada toho guláše. To znamená nějaké speciální tajemství, které se týká toho receptu? Speciální tajemství je... Je to maso prostě, jakoby guláš je standardní, ale maso je zvláštnost, jo. A s tím, že teda ještě furt nemáme uvařeno, my čekáme, až nám to pořádně zvykne, máme na to ještě 30 minut, což si myslím, že je dostačující. Hustili jsme jíškou, sádlovou, děláme ho pikantní, ten guláš bude skvělý. Nic takového tady není. Máme speciální recept, a to tak, že to neděláme jako klasický hovězí guláš, ale děláme spíš hovězí ragú, a k tomu zvlášť máme orostovanou papriku a hovězí klobásku. Dohromady to jako celek dává úžasnou chuť, úžasnou příchuť, ale bohužel, jak vidíte sami, už to máme opravdu prázdný, opravdu to bylo hromada lidí. A jak vám chutná? Jo, je dobrý, chutná. Kolik už jste měl vzorků? 4. Plánujete ochutnat úplně všechny? Ne, určitě ne. Dáme si pivo k tomu radši. A nejlepší byl tamhle ten první. Mexičani. Ty byli dobrý. My tady děláme rozhovor se všemi účastníky, kteří tady už ochutnali, a všichni nás posílají za vámi. Takže se chci zeptat, jaký máte guláš? Klasický hospodský guláš. Akorát je trošku pálivější. Nějaký tajemný fígl? Nebudu prozrazovat. To se nedělá. A vidíte tady aspoň zájem mezi lidma, že chodí ve velkém? Chodí ve velkém. Už bude po. Nechcete ochutnat? Ochutnáme, děkujeme. Už jsme u bronzové medaile, což je 3. místo. Tyvej, jak se sem jmenuju, pokaž mi to. Ty vole, je fakt jako jo, souhlasí to. Jo, je to vaše. Dobrý, tak pak, super vstupka. Takže 2. místo vyhrává na Gulášfestu v Sendražicích Ostré.
Takže tady zesudujeme to jasný, to je jako, tady se nám nestratí sud. No a teď přijde to nejhlavnější. První místo a první roční Guláš Festu v Sendražicích. Takže, já vás ještě našponuji trošku. Co? Pipety, kde jste je? Pipety, máte tady cenu, kurva, to tady necháte. Je tady televizi. Jste se mohli koukat, jak se vaří guláš třeba, že jo? Mám na krabice, je prázdná. Tady je spousta děcek. Děti, koukáte na pohádky? Koukáte, jo? Tak jestli koukáte na pohádky, tak dnešní Guláš Fest, první místo, vyhráli Tři bratři! Dobře. Prosím vás, neodcházejte, protože kluci jsou gentlemani prostě. Tohle jsou vítězové letošního Guláš Festu, pánové, Tři bratři, říkám to správně. Tak pánové, jaký jsou pocity? Skvělý, já jsem úplně nadšenej. Super, spokojenost. Hele, nečekal jsem to lepší. Tak pojďte prozradit ty vaše fígle. Jak je to možný, že jste vyhráli právě vy? Čím to bylo? Poctivej, dobrý guláš. Žádný náhražky, dobrý maso, dobrý ingredience. To se vydraží pro tebe. Měli jsme nejlepšího míchače, protože ten, tomu kdyby se to chytlo, tak to bylo celý v prdeli. Souhlasím. No, je to pravda. Takže pochopil jsem to správně, že to vůbec není o ingrediencích, ale správně míchat, jo? No nebylo, neměli jsme tam ani gram mouky, udělali jsme tolik cibule, že jsme to kvůli tomu málem nestihli, ale nakonec jsme to stihli. Nezahušťovali jsme vůbec, tak jak to tam bylo, jak to bylo. Pánové, pojďte prozradit, co jste udělali s výhrou. Vyhráli jste docela dost věcí, co jste všechno s tím udělali? Já nevím, co jsme vyhráli, a někam jsme to dali. Tady se to koná pro nějaký účel. Nechcem nic, všechno jsme věnovali na charitu. Všechno pro Jasmínku, protože my jsme to dělali kvůli vítězství. My jsme to dělali kvůli dobrýmu guláši a dobrýmu pocitu, nebo nevím. Děkujeme. Takový byl první ročník Guláš Festu, který proběhl tady na hřišti v Sendražicích. Těšíme se příště na viděnou a nezapomeňte, Kolín žije.